Čágo lidičky, já jsem Papi a vítám vás u dalšího dílu z tutoriálu. Dneska si dáme pauzu od farem z 1.17, dlouho odkládaná Creeper farma je tady, no a my se jdeme podívat na materiál. No a dneska budeme potřebovat 1530 nějakých stavebních bloků, 1196 půl bloků, 1000 trapdorů, 461 kousků skla, 46 torček, 26 repeaterů, 18 čestek, 15 hopperů, 11 dispenzorů, 10 observerů, 10 kýblů s vodou, 9 soul campfireů, 3 redstone dusty, 1 páku a 1 komparátor. K tomu si určitě připravte alespoň 2 staky nějakých pomocných bloků. Chtěl bych vám doporučit, abyste si našli Deep Ocean, protože ten neobsahuje žádný caveky, žádný jeskyně, nebo je jich tam minimálně, proto ta farma na tom bude úplně nejefektivnější, ale bude fungovat i na klasickém světě, takže to je jenom k tomu. Začneme platformou 9x7, takže si položíme jeden blok a raz, dva, tři a raz, dva, tři a máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, klasicky to spojíme a vyplníme. Z každé strany si odpočítejte 2 bloky, tudíž 2 bloky odsud a 2 bloky odsud a položíme jednu čestku. Jo, dáme si sem 3 takhle řady čestek a na to další a uděláme si tady takovou zásobárnu toho našeho materiálu, aby jsme měli kam ukládat ten náš gunpowder. Do připravených čestek dáme určitě nějaký ty hopry, nasměřujeme samozřejmě vždycky do té čestky, aby nám ten materiál měl kam odcházet. No a teď si tady uděláme takovou dopadovou plošinku 3x3 z těch hoprů, aby měly ty mobky kam padat. Ještě si tady dáme pomocný blok, na který dáme další blok, ten už můžeme zrušit a okolo těch hoprů, vlastně takhle dokola, si uděláme takový ohraničení, jo, takže takhle pěkně dokola. Z prostředka každé strany tohohle ohraničení půjdeme 7 bloků, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, no a tohle to tedy zopakujeme na všech stranách, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, a pak si to spojíme do velkého takového čtverce a ten by vám měl být 19x19 bloků. Platformu 19x19 máme připravenou, nyní si můžeme okolo celé této platformy dát takhle sklo úplně okolo celé té platformy. Do každého rohu si dáme ještě takhle bloky navíc, aby byly 2 vysoko, jo, takže tady takhle. To samé na všech stranách, nezapomeňte na to, byl by to pak docela problém, takže tak, tak, tak. A teď na každý tenhle ten roh vylejeme kýbl s vodou. Ono se nám to takhle hezky rozteče a teď to celý vlastně takhle musíme zavodnit tou vodou, aby nám to vyšlo, ono to vyjde přesně takhle k tomu spádu, tudíž tady se nám budou krásně splachovat naši creepříci, takže z každé strany ještě takhle zavodnit, udělejte si někde nepřetržitý zdroj vody a máte to hned hotový. Takže takhle, aby to vypadalo. Vezměte si 2 pomocné bloky a dáme si je 1, 2, takhle a zase 1, 2 a sem takhle nahoru přijde dispenzor, který nám bude směřovat nahoru. Pomocné bloky si odkopejte a teď tady z toho dispenzoru půjdeme 6 bloků na každou stranu, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6 a na konci bude sklo, jo, takže takhle z každé strany a hned budeme pokračovat. Pokud to máte takhle připravený, tak z každé jedné strany si dáme takhle ještě další blok skla, jo, takhle hezky z každé strany. No a teď budeme pokračovat tím způsobem, že vlastně vám to tady takhle vyjde až pěkně do rohu a mezi takhle vždycky 2 tyhle ty bloky si dáme další sklo, jo. Mělo by vám to být na všech stranách úplně stejně. Plošinku si samozřejmě zastavějte, aby se tady mohlo cokoliv spawnovat. Teď se vrhneme na to sklo, který jsem si tady připravil, aby jsme zamrzeli spawnu pavoukům a tak dál. Vždycky se orientujte od středu, od toho dispenzoru, takže první sklo si položíme takhle jeden blok, druhý sem. A pak je to vždycky ob 2 bloky, jo? Dopředu a do strany, ob 2 bloky. Další je zase jeden blok, druhý blok a sem.
Takže sem další sklo a pak zase ob dva bloky, jo. To je to samý zase tady. Tady je to jeden, dva a zase sklo a zase dva bloky, jo. A tady poslední jeden, dva a dolů a zase ob dva bloky. Sem sklo a sem sklo, jo. Já vám to ještě takhle z vrchu ukážu. Klidně si to pauzněte a můžete to celý takhle připravit. Moje doporučení je takový, postavte si tyhle ty sloupy takhle z toho skla tři bloky vysoký a já vám řeknu za chviličku proč. Teď si sem ještě musíme vložit observer, který nám bude směřovat samozřejmě tím čichem nahoru, jestli se mě to povede tam nějak vložit. Ano, přesně takhle. A na něj přijde totiž další dispenzor, který nám bude splachovat další tuhletu plošinku. Jenom vám ještě doporučím další věc, trošku si to tady osvětlete, ať vás tady něco nepozabíjí. No a teď budeme pokračovat úplně stejným způsobem, že budeme 1, 2, 3, 4, 5, 6 a vezmeme si další sklo a zase takhle. A vlastně, abyste to nemuseli znovu všechno vypočítávat, to sklo, tak budete pokračovat úplně stejně až nahoru. A my si tyhle těch platform postavíme 10. Tudíž jednu máme hotovou, jdeme postavit dalších 9. Ještě jednou pro rekapitulaci, abyste mě pochopili, proč jsme tam dávali 3 bloky toho skla. Já jsem postavil druhou platformu, teď už to tady mám vyznačený, takže už vím, kam mám to sklo pokládat a nemusím to znova počítat, tudíž půjdu zase 1, 2, 3 a všude zase si to takhle vyzvednu nahoru, dám si sem pak další ten observer, no jo, a uděláme si teda těch platform 10, ať ten spawn je pořádný. Ještě malá vsuvka, nedávejte ty pevný bloky sem takhle na kraj, jo, věřím tomu, že hodně z vás by to udělat mohlo, nedávejte je sem, tady to není potřeba, jo, jenom takhle pěkně uvnitř. Máme 10 krásných platform, já vám ještě potřebuji ukázat tady závěr celý té naší farmy, samozřejmě ještě nekončíme, tato farma je opravdu náročnější, takže jenom vydržte, mějte strpení, samozřejmě observer dáme zase takhle stejně jak byl, no a teď tedy půjdeme, nebo uděláme tady spíš takovou klasickou, úplně klasickou střechu, ale uděláme ji úplně teda plnou, tady už nebude nic, žádný sklo, nic takovýho, jenom prostě plný bloků, aby to prostě byla střecha, pak se na to ve finále hodí půl blok, aby to bylo, aby se tady nic nespawnovalo a zapojíme si na tom redstone. Takže takhle bude vypadat ta střecha, na který se bude potom stavit redstone, ale teď přijde bohužel pro vás asi úplně to nejhorší, co může být, a to je, že vlastně tady na každý blok musíme dát trapdoor. Úplně na každý a na všech úplně platformách, takže na všech 10 se dá prostě takhle trapdoor. Je to tady z toho důvodu, že vlastně ten creeper není vysoký 2 bloky, ale 2 a kousek, jo. Takže tímhletím způsobem musíte to tady prolíst. Doufám, že se vám to povede všem zaplnit úplně všechny ty platformy. Bohužel, bez toho to nejde. Trapdory máme položeny, byl to teda záhul i pro mě tady v kreativu, tak doufám, že jste to zvládli úplně v pohodě. Teď už si můžeme tady položit na ty naše hopříky, takhle přes shift, naše campfirey, které nám budou zabíjet creepery. A pokud to tedy stavíte na vodě, na tom ocean, nebo na tom deep oceanu, tak by tato platforma měla být zároveň s mořem, tudíž na výšce 63. A když se přemístíme nahoru nad tu naší creeper farmu, tak vlastně tady od tohohle bloku půjdeme 117 bloků nahoru, aby jsme se dostali na výšku 180. Mně to tady vyšlo na výšku Y178, vám by to mělo být na těch 180, dodržte od toho dispenzoru 117 bloků nahoru a tady vlastně už si uděláme nějakou AF-kovací plošinku, na který budeme stát a AFkovat, aby jsme krásně viděli dolů, jestli nám tam teda budou padat ty naši blbouni, každopádně si to tady nějak obestavějte, aby na vás nešli ani fantomové. Vrhneme se na zapojení redstoneu, tudíž tady od tohohle bloku si vždycky položíme repeater na 4 tiky a půjdeme takhle pěkně jeden po druhým, všechny samozřejmě na 4 tiky, tady přes shift, to pozor, takhle, tady je vlastně výjde jich tady 13, nebo mělo by to být 13 až sem a tady už půjdeme na druhou stranu,
a dalších 13 až zase k tomu prvnímu, kde jsme začali. Tak a my si teď odkopneme tenhle ten blok u tohohle repeateru, který nám směřuje tímto směrem a vrazíme tam půl blok a vedle něj si dáme další normální klasický pevný blok a spojíme to redstonem, aby jsme to zapojili. Na druhé straně uděláme úplně to samé, zboříme tenhle ten blok, dáme si sem půl blok, sem tedy dáme pevný blok, sem další pevný blok a sem tedy komparátor, který aktivujeme, dáme sem náš redstone a ještě mě tady chybí jedna věc a to je páka. Zatím to ještě nezapínejte, pak si to celý ještě doladíme. Musíme to kompletně celý zastřešit, aby to bylo ve tmě celá ta farma, takže tady si dejte pomocný jeden půl blok a půjdeme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a to samý uděláme ze všech stran, takže tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 úplně na všech čtyřech stranách zase spojíme a uděláme si tady zase obrovskou střechu, tedy jenom z půl bloků, protože tady vlastně na tomhletom bloku už se nám nic nespawne, ty půl bloky samozřejmě poskládáme i tady, abyste o tom věděli, jo. Udělá se tady obrovský čtverec, který vám vyjde 35x35 bloků. Farmu máme krásně zastřešenou, opakuji, celý tohleto vám vychází 35x35 bloků. No a teď už musíme udělat poslední a opravdu poslední věc a to je dát do každého tohodle dispenzoru jeden kýbl s vodou, jo. Nezapomeňte do toho posledního nahoře určitě ne, aby vám to nespláchlo ten redstone, takže do každého jednoho dáme vždycky kýbl s vodou. Kýble s vodou už jsem tam tedy dal, zapnul jsem obtížnost, protože normálně to tady mám na peaceful, tudíž už můžete vidět, jak se creepři krásně spawnují, úplně všude, jenom nezapomeňte si to tady dole osvětlit, protože jinak to tady budete mít taky jednu velkou takovou mob trapku. Každopádně teď už nezbývá nic jiného, než spustit nahoře tu páku, kterou tam máme kde? Ano, máme tady. Teď už hrotovi dá signál, teď uvidíte, jak krásně ty hodiny pojedou a začnou splachovat tyhle ty naše platformy a naši creepři se můžou těšit na smrt. Super, takže creeper farma v plném provozu, ono to za chvilku vypne, za chvilku se naspawnují další, ano, už jsou tamhle nahoře, jo, funguje to krásně. Jo, nezapomeňte na to, že tamhle máte ten AFK spot, jo, já jsem u toho blízko, takže kdybych stál úplně nahoře, spláchne jich to daleko, daleko víc. Jo, no hlavně nezapomeňte si to tady trošičku zabezpečit, já už jenom letmo kouknu do beden a vidím, že už tady nějaký ten gunpowder je. Dámy a pánové, ode mě je to pro dnešek všechno, pokud se vám tohleto videjko líbilo, určitě tady zanechte like, kdo jste tady novej a ještě tady nemáte odběr se zvonečkem, tak ho tady určitě zanechte, no a my se uvidíme u dalšího dílu z tutoriálu. Mějte se hezky a čus, ahoj!